Ahojte lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska budeme hrát se Salim. Hned jsme šli na první kolo a jak můžete vidět, tak mapa se mi úplně nelíbila. No nic, kámo, tak tu moc rád nemám, no. Headshot, boom. Tady dole, naháním. Pojď, škoda. Kamu já ho nic. Boom 50, let's go. Pěkně. No, moc nejde o ten level, ale spíš jestli hraju na kompu nebo na tom PS, já to hraju oba, takže nevím, co je špatný. 50. $150 heada. Nice, máme. Jak můžete vidět, tak první kolo proti nám šli celkem jednoduchý protihráči, takže to byla taková rozehřívací hra. Nakonec se jeden borec i lívnul a dal jsem taky hezký snipe, ten vám teď ukážu. Já nemám knife, já mám katanu. Nevadí. No a první kolo je za náma. Tentokrát konečně byla mapa, kterou mám rád. Nemá réhnu. Jo, pak zkusíme potomhle. A jo, zkusíme. Se Salim jsme šli knife only tuto kolo a ve výsledku vlastně se tam nic moc nedělo, takže vám ukážu vlastně jenom jeden backstep a půjdeme dál. Boom, mamo. Let's go. Třetí kolo jsme dali mapu Crossroads a rozhodli jsme se, že půjdeme snipit. Prosím, yes. Sačelku, no. Takže po pár hrách, kdy to Sally tahal, jsme šli na další kolo. Pěkně. A Boris je tak dobře reflektnul. Já zkusím kámo třeba do nějakého klipu natočit. No jo, já mu dal headu, no, a on mi to reflektuje. Jo, je pěkně. Taky ne? Kam tady jsme? Pozor, aimuje. Kam borec s ním má, on zase reflekt.
No nic, kámo, bude celý, no. Oni se nás úplně bojí, já to cítím. Nic, spadneme ze žebříku oba. Pěkná hra. A dobrý, mám wrap box ještě navíc, takže můžeme dát i opening. Jsem mám wrap box. Jo, box mám prostě. Potom, co jsem vám ukázal náš gameplay z minulého kola, jsme vybrali mapu Construction a dal jsem pěkný sniper, reflektnul katanou. ...150 heda. Kde? 150. Tam. 150, let's go. Nebo si můžeme dát pak je teďko 1v1, jestli chceš na tvém privatu, abyste měli všechno třeba. Či jako já mám ještě čas na to se zahrát. No nic. Já to pokazal jak cípuju. Ne, nechcípuju, ale jsem na řád. Nice, pěkně. A konec videa jsme se rozhodli, že si dáme 1v1. Crossroads za mě. Crossroads podle mě. Já beru sačelku. Za mě sačelky jsou nejlepší asi ta poslední zbraň. Let's go. No, ale... Sully si taky chtěl vyzkoušet trik se sačelkou, tak jsem ho nechal si ho na mě vyzkoušet, takže mě párkrát porazil kvůli tomu. Ono to jde i rychle hrozně. OK. Vidíš, to je dobrý. A právě, že aby to bylo dobrý na klip, tak je lepší to dát ve vzduchu, no. Já jsem to taky zkoušel a ono je to dost těžký, já to dal asi na 10. pokus jenom do toho videa, a to jsem to hitnul asi pozdě. Nice. Yeah. Sullyho jsem teďkon zkusil nabejtit, aby za mnou šel na trapku ze sačelek a nachytal se na to. Propad ses.
co? Já se skrývám v podzemí. Tady jsem. Kdybys neviděl. Podzemí tam jak si spadnu. Ne, není nekonečný čas. No to vyšlo. Trapku jsem ti udělal. Potom, co mě Sully dvakrát porazil, jsem ho takhle hezky pěkně reflektnul katanou. Katalo, co jsme si zahráli, tak jsme si řekli, že proti sobě půjdeme 1v1 Knife Only a Sully udělal tohle. Jdem na to Knife Only, pojď Knife Only. A od tebe odletí. A víš, já se vezal grenade launcher, můžu víckrát. Knife Only. Děkuju moc, že jste moje video dokoukali až do konce a určitě doporučuji si kouknout i na Sullyho verzi a moc si vážím, že se se mnou zahrál.